Takže poté, co se nám jako nepodařilo Vision prodat, a tak já jsem už zvažoval, že prostě tu svou jako dráhu s Altarem ukončím, protože v té době už to vlastně také nebyl úplně Altar, už ho prostě koupil Slávek Pavlíček, nebo si přebral, řekl bych spíš. Ale dostal jsem pak od něj nabídku, která se mi moc líbila. A to byla možnost vlastně udělat pokračování Fish Fillets. A vlastně to byl hrozně fajn projekt. Jo? To bylo asi jediný projekt, na kterém jsem pracoval v těch počítačových hrách nebo videohrách, a který se udělal přesně v tom čase, na který byl jako naplánován a ještě jako ve větším rozsahu, než byl naplánován. Měl jsem na to výborný lidi, měl jsem výborného programátora Pavla Černohorského a byl jsem hrozně překvapený, když jsem to nabídl Finderovi, Radimu Pechovi, že odešel prostě, odskočil se 2K, nebo ten, která to byla v tom okamžiku prostě od těch tří áčkových projektů a šel prostě s náma dělat rybičky. A byl to vlastně malý tým a byl tam ještě pár dalších jako lidí, jo, ale fakt byl jako a pár externistů. A měli jsme jedno externího level designera, měli jsme Jasona, který s náma už pracoval vlastně na Visionu. Ten je z Montány, ale tehdy žil tady v Česku, tak teď vlastně na dálku pracoval i s tým Montány na vlastně textech a dialozích k Fish Fillets. A já jsem tak dělal tak jako právě v takovým malým týmu člověk může dělat tak jako trošku všechno, takže jsem trošku jako programoval ty základní herní mechanismy, designoval jsem tu základní jako myšlenku, vymýšlel s ostatníma tu grafiku a nějaký ty animace v kýpky a celou vlastně tu hru, tu strukturu, ten příběh, který jako to mělo. Udělali jsme to přístupnější než Fish Fillets jedničku, i když pořád to bylo docela těžký. To je jediné, co bych jako dneska udělal jinak, že bych zvlášť od toho externího designera, level designera, který byl jako dobrý, jsem jmenoval Moomice, ale tyho levely byly občas takový jako až frustrujícně těžký, tak jako jsem jich měl trošku ještě víc jako zaříznout. Já jsem pak dělal vlastně ještě to, že takým co ve Fish Fillets byl nějaký level, který člověk buď vyřešil nebo nevyřešil, ale dostal se dál nebo nedostal, tak tady jsme ty nejtěžší levely jako změkčili tím, že projít ho nebylo třeba tak těžký, ale byla tam někde hvězdička nebo víc hvězdiček. A když chtěl člověk pozbírat i ty hvězdičky, to bylo, mohlo být už jako hodně těžký. Jako jo? Je to takový jako nepovinný cíle vlastně v tom levelu sebrat ty hvězdičky. A udělali jsme tam hlavně jako mnohem pohodlnější to hraní. Udělali jsme přátelštější ty pravidla, aby ty ryby tak často neumírali. Dali jsme tam nekonečný undo, vlastně, že člověk může každý tak jako undoovat, savey. Zatímco vlastně v těch Fish Fillets jednička ta hra vlastně jako je drsná jako taková, tak tady jsou jenom drsný ty levely a ta hra dělá všechno možné, aby tomu hráči pomohla je jako vyřešit. Jo? Takže si může zobrazit prostě mřížku a kdyby jako mu přišlo, že někde ta grafika je nejasná. Jo? Je to, ty ryby občas jako napověděly ty jako záseky a tak. Jako, jo? Byl tam zase nějaký systém prostě a dialogů, animací prostě zábavných a tak. Jako. Pak jsme tam vlastně ještě v průběhu přidali, že za ty a hvězdičky se odemyká různý bonusový obsah, spousta videí, screenshotů. Dokud jsme tam takovou jako hru, kde si člověk skládá obrázky, jsme nedali jako ty screenshoty ze hry, nebo ty artworky a tak, ale že si člověk vlastně poskládá jako pucle, jo, a tak. Myslím, že vlastně to byl takový jakoby svým způsobem vrchol týmí práce v těch jako videohrách, protože už jsem měl dost zkušeností, abych věděl, jak to dělat prostě efektivně. A, takže nejen, že jsme to stihli, ale měli jsme třeba i nějaký jako volný čas, jako, což předtím jako opravdu nebyl jako to. Já jsem třeba v tom volném čase a po večerech v té době udělal vlastně svou jako na dlouhou dobu nejkomplexnější a jako v té své kategorii nejúspěšnější deskovou hru Through the Ages. Ta vznikla vlastně v průběhu toho samého roku, co Fish Fillets. Vlastně vyšla o kousek dřív než ty Fish Fillets. Takhle, když se jako vzpomenu na tu dobu, tak se musím podívat na ty roky, že to bylo jako zároveň, jo? Že to nebylo prostě takový nějaký, kdybych tohle chtěl dělat zároveň s Original War, tak by to asi nešlo, protože tam prostě člověk mohl v té práci občas přespat, byl tam do noci. Jak říkám, no, tenhle ten projekt jako byl udělaný pohodově, profesionálně a povedl se nám, akorát, jak už je tak u nás jako běžný, jako nějak jakoby moc nedopadl.
Tehdy vlastně to vzniklo v rámci takového uskupení zvaného Idea Games, což byl takový jako právě nějaký počin a to byla vlastně JRC, Cenega, to Pavlíčkovo Imperium. A tam vznikl to právě takový zastřešující vlastně subjekt Idea Games, který by to měl jako vydávat. A ten měsíc, co si pamatuju, to mě jako dost překvapilo, ten měsíc, co vyšli a měli by se propagovat Fishville, se tam na místě Markyťáka vystřídali tři lidi. Jakože jeden odešel, jeden nastoupil a nevydržel tam ani měsíc a nastoupil třetí. A my vlastně vůbec nevíme, co se kde stalo. Takže máme jako pěkný reviews, asi dvě v zahraničních médiích, jo, tehdy, z té doby, kdy to vyšlo, ale jinak to prostě vyšlo jak úplně tiše. Ale jako tak dneska je to na Steamu a má to, jako je to fajn, jo. Má to tam vlastně, se nějak vlastně Origin War, very positive, no, a tak jako i po těch letech si to občas někdo najde a koupí, ale a tehdy teda to pak vyšlo jako úplně jako nepovšimnutý. A na rozdíl od těch jedniček, které jsme prostě tehdy uvolnili jako a ty zdrojáky, tak tady tohle to zůstalo jenom takhle jako uzavřený. Já jsem vlastně v té době už jako měl rodinu, takže třeba moje nejstarší dcera už to prostě hrála v době, kdy se to vyvíjelo. Jo, že tam vlastně chodila s krabíkem a tak a jezdila s rybičkama. Zkoušel jsem na ní ty první levely, bylo to fajn. Pak to později objevili ostatní děti, které třeba v té době ještě nebyly na světě. Třeba můj syn ten logický hry jako úplně miluje, jako asi víc než kdokoliv jiný, koho znám. Takže ten pak opravdu si s kým strávil jako spoustu pěkných chvil a skoro to dohrál, což mě jako až skoro děsí, jako, ale jako těší samozřejmě. A dostal se do toho posledního levelu, což teda jako myslím si, že naprosto většina lidí, která to zkusila, tak a skončila mnohem dříve. A takže to byly teda jako Fish Fillets a vlastně už jako v době, kdy jako se dodělávali, končili ty Fish Fillets, čekalo se na jejich vydání a tak, tak jsme měli takovou jako možnost vlastně dělat jako další projekt. Měl jsem jako několik nápadů a pamatuju si, že jsem s nimi jel do Prahy a do toho sídla, co tam měli někde na tom kopci a tam jsem je všechny prezentoval. Já byl jsem trošku jako rozpolcený, protože já jsem měl svýho favorita a Valhalu, ale nepřišlo mi, že je rozumný, abychom si ho vybrali, ale jako líbil se mi. Měl jsem tam ještě nějaký další projekt zajímavý, který mi přišel, že bychom dokázali dobře jako zvládnout a to byla vlastně taková jako tahová strategie, ale s mágama. A kde vlastně jako hráč ovládal nějaký prostě množství mágů, kteří každý uměli prostě nějaký kouzla, měli nějaký skilly a tak a bojoval s jinýma skupinama mágů o nějaký zdroje. Ty měli v astrálních plánech, jako vždycky jsem setkali, utkali se vlastně takový jako boj o vlajku nebo o koupec, nebo tak prostě o nějaký magický zřídla prostě jako a snažili se jich držet víc najednou, protože jim to dávalo víc síly a tak dál. Taková jako taktická hra, ale jako hodně a jako barvitá, co se týče vlastně těch schopností, protože některé ty postavy se uměly transformovat třeba do nějaké potvory, nebo uměly vyvolávat nějaké potvory, nebo měly prostě nějaký ty kouzla, které měly ara efekty a prostě různý další trvalý efekty, jo, a tak jako buffy, debuffy. Tady všechny tyhle ty věci, co prostě by člověk očekával, ale prostě na té jako taktické mapě. Takové hry samozřejmě už dneska taky jsou, ale já jsem měl ještě takový jako pěkný twist pro ten multiplayer, že ten hráč si opravdu budoval tu jako ty svoje mágy, budoval si svou jako školu mágů a ta škola tam jako opravdu měla být jako ve 3D, takový jako simíci nebo něco takového, nebo jako, že tam prostě opravdu jako člověk měl nějaký svůj hrad, tam jako si cvičil ty mágy, vylepšoval se to nějaký vybavení toho a tak jako. A jedna z místností, a to byla nějaká projekční místnost jako, a kde se odehrávaly ty boje, protože k tomu bylo potřeba, aby ti mágové jako neumřeli, když umřou v tom boji, jo? Když si člověk jako pěstuje. Takže tam byla taková místnost, jako, kde teda jako byl nějaký stůl, takový velký kulatý stůl, máme tady, jako, tam prostě byla třeba jako ta mapa, prostě, jako, na které se to bude odehrávat, jako, toho astrálního plánu. A takový křesla,
kde ti mágové prostě do nich tak jako zapadli a takhle jako upadli do nějakého tranzu, nějakýma prostě krystalama prostě připojení a vlastně jako projektovali se do toho jako astrálního plánu, kde probíhal pak ten boj. Takže prostě když tu postavu jako tam zabili, tak ona jenom se prostě probrala a teda už jako dál nehraje, jo. A měl jsem tam jako vymyšlený nějaký prostě úplně exkluzivní mise, kde jako může dojít k nějakému permanentnímu poškození nebo smrti té postavy, ale to nevím, jestli bychom nakonec udělali. Ale to, co na tom bylo jako hezký, je, že když člověk prostě chtěl hrát ten multiplayer a chtěl jako vytvořit tu hru, tak ji vytvořil v tom svým hradě, v té své místnosti a ty, co se do té hry připojili, se mu vlastně do toho hradu jako teleportovali, jo. Takže vlastně tam opravdu jako při tom setupu byli, na tom stole se jako setupovala ta místnost, ale oni se mohli jako třeba rozlížet a popojit si prostě a tam chodili ty jeho mágové jako a jo, jakože a že to bylo takový jako a že tam měl být takový ten sociální aspekt, že člověk může jako těma věcma a jako chlubit těma, co se tam jako postaví a tak. Akorát teda tam nebyly žádný plány na free to play, to ještě tehdy nebyla věc, jako jo. A dneska by to asi jako bylo, že se tam chce chlubit tím, co se jako koupil za reální peníze. Takhle to myšlený nebylo. No ale to jako ten projekt, který prostě zase byla taková jako srdcovka pro mě a ku podivu byl vlastně vybrán, byla ta Valhalla. A to má jako hluboký kořeny a vlastně a tenhle ten typ hry a u mě. A vlastně měla to být jako epická strategie z pohledu velitele armády, jo. A čili, že člověk prostě jde krajinou a získává nějaký, jako nabírá se do armády lidi, snaží se prostě najít nějaký místa, jo, a mapuje vlastně ten terén kolem sebe a snaží se prostě jako třeba vyhnout některým bojům, některých se jako zapojit, prostě splnit nějaké jako úkoly a najít nějaké konkrétní místa a tak. A tohle má inspiraci ve hře, kterou budu považovat za jednu z takových jako milníků v mým, tom, jako, v mým vnímání her. A to se jmenuje Lords of Midnight. Byla na ZX Spectrum a je hrozně stará, ale jako předběhla svou dobu úplně neuvěřitelným způsobem, si myslím. Jo? A až tak, že neuspěla podle mě, teda, nebo neuspěla, podle mě jako uspěla celkem dost, ale dneska o ní asi nikdo moc jako neví. A to byl to jako technický zázrak, aj, protože to byla prostě hra s obrovskou mapou, se spoustou armád, postav. Byla z vlastního pohledu, čili opravdu tam člověk šel a viděl tady prostě hory, lesy, jak pevnosti, jezera. Na začátku ovládal 4 postavy, ale v průběhu se to dalo, myslím, rozšířit až na 26, kolik je písmen abecedy, že se vždycky přepínalo těma písmenama. Každá ta postava měla svou armádu a nebo některý teda neměli, tam nějaký čaroděj a nějaký takovej syn toho hlavního hrdiny, ty chodili sami. A bylo to strašně, jako, dával to takový strašně epický, tajemný jako ten. A to všechno bylo prostě v těch 48 kilech. Jako, to je paměti toho spektra, to myslím včetně obrazovky snad ještě. A vešlo se to tam. Dneska prostě by se tam nevyšla ani jedna textura, jako do 48 kg, jako ani kousek textury, nebo, jo, a to bylo hrozně jako chytře udělané, jako zakomprimovaný tak, jako že prostě to políčko té mapy, každý bit v tom jako, a hrál nějakou jako roli, jako jo, a ale jako hlavně prostě to dávalo, já si pamatuju, jak jsme to hráli poprvé a jsme prostě odešli z té věže, kde jsme začínali prostě a šli jsme nějakým směrem, pak jsme zapomněli kterým, pak jsme tam bloudili, hledali tu věž zpátky, jo, ale jako taková věc prostě nebyla tehdy jindy, jiná, jo, jako tohle to jsme hráli tak někdy v roce, já nevím, před revolucí snad ještě. A potom vlastně, když jsme to jako uměli hrát a jsme tam měli třeba obrovskou vlastně čtverečkovaný papír, kde jsme tu mapu kreslili, měli jsme tam vlaječky, kde ty postavy jsou, protože tam ta mapa jako nebyla. Jo? A kde teda víme, že jsou jako nějaký nepřátelé, kde víme. A teď, ono to bylo ještě hrozně tajemný v tom, že ono to bylo jako tahový, takže člověk odešel ty svý tahy ve dne a v noci se hýbali nepřátelé. Takže pak najednou tam byla jako místnost, teda lokace, která se, jako pevnost, která se jmenovala Keep of Blood nebo něco takového.
A tam byla taková jako dlouhý průsek mezi horami a na jih. A odtak šly ty armády. A na sever to? Na sever to možná bylo, nebo ne, už. Ale prostě takový průsek a tím chodili ty armády, ty nepřátelé. A člověk vždycky jako skončil ten den. Pak se vypsalo, co se stalo v noci. A pak se objevili někde jako s nějaký armádem. Se nevěděli, jak přicházejí. V těch horách nebyly pořádně vidět. Oni byli vidět jenom na těch pláních. A se nevěděli, kolik ještě bude. A jako ty obránci jako umírali, byli čím dál míň. To vždycky bylo... to vždycky bylo jako ta report, že došlo k bitvě na Plains of Blood. Jo, a prostě účastnili se jí tyhle jako lordi. Prostě, jo. Lord Shimmeril sám zabil 300 nepřátel, prostě jeho bojovníci zabili 250, jako, jo. Jeho jezdci prostě tohle. A spadlo jich tolik. A tak, jo, jako bylo to takhle jako textově prostě daný, ale bylo to hrozně právě ten jako epický feeling, těch obránců ubývalo a prostě těch nepřátel ne. Jako. A mezi tím ono to mělo takový ještě tolkienovský jako námět, že tam bylo něco, čemu se říkalo ledová hrůza, že, což prostě jakoby ochromovalo ty bojovníka, šířilo se to tam a byl tam nějaký prostě, jedna z těch postav měla jít hodit nějaký prsten do nějakého jezera, takže proto říkám tolkienovský téma. Jo, takže jo, potkávala tam nějaký další jako postavy. Jako bylo to hrozně jako zážitek, který jako nezapomenu nikdy. Jako, jo. A i když je to 35 let. To byla jako jedna z těch inspirací. To jsem vždycky si říkal, že tohle by se dalo udělat ještě prostě teď s těma prostředkama, co máme, ještě líp mnohem. Jo. A ten pohled do těch vlastních očí prostě může být jako cool a teďka prostě opravdu tu armádu si člověk může užít mnohem víc. No a druhá inspirace pro Valhalu byla jedna z mých vůbec nejoblíbenějších her, s toho jsem strávil strašně moc času, svýho času a to je Heroes of Might and Magic 3, kterou jsem měl rád obecně tu ságu, ale asi se spoustou lidí zhodnu, že ta trojka prostě byla fakt mě super. A tam vlastně je taky ten epický pocit z toho, že hráč prostě má nějaký jako hrát nějaký hrdiny a s nima postupně jako objevuje a dobývá vlastně ten zbytek toho světa nebo podle toho, co je to za scénář. Tam jsem si říkal, OK, vlastně jsou zábavný i ty mise, kde má člověk jenom jednoho hrdinu, že člověk měl třeba až 8 nebo něco takového, ale i ty, kde má jenom jednoho hrdinu, jsou vlastně taky zábavný, když se to dobře udělá. Takže by se opravdu dala udělat ta hra jenom z pohledu toho jednoho hráče, vlastně, který jde s tou armádou tím světem. A vlastně ta postava toho hráče je ta armáda. Jo, že, a on je jako velitel a může mít nějaké svoje osobní skilly a tak, ale vlastně místo, aby našel prostě lepší meč, tak najde prostě nějaký praporec, který dá... může najít vlastní meč pro sebe, ale to neudělá takový rozdíl, jako když prostě najde nějaký praporec nebo nějaký válečný roh nebo něco prostě, něco, co jako vylepšuje celou tu jeho armádu nebo nějakou jednotku konkrétní. Může nacházet nějaký artefakty právě speciální a tak jako a může hlavně verbovat jako další postavy a ta armáda měla takovou jako strmovou strukturu, měla nějaký jako možnost jako velet nějakým počtu jednotek a podle nějakého svého velitelského skillu. A když si sehnal podvelitele, tak vlastně jako ten podvelitel pak zase mohl velet nějakému počtu jako jednotek. Takže se tím jako rozširovala ty možnosti ty armády a hodně záviselo jak na skillech té jednotky, nebo těch jednotek, tak na skillech těch velitelů. Až to byl takový zajímavý princip, tam byla ty základními parametry vlastně těch jako jednotek byla jejich zkušenost a jejich disciplína. A když byla prostě jednotka jako hodně disciplinovaná, tak nehrála tolik roli ta její zkušenost a hrála roli zkušenost toho velitele. Zatímco když prostě ta jednotka prostě byla nedisciplinovaná, tak vlastně v té struktuře ten velitel jako předával jenom menší část té své zkušenosti a více počítala ta zkušenost té jednotky. Takže vlastně jako když člověk měl prostě nějaký vycvičený vojáky, tak potřeboval fakt dobrýho velitele. A když měl prostě nějaký fakt zkušený bojovníky, tak bylo celkem jedno, komu je dá, protože oni si jako poradí jako sami, jako jo, v té bitvě. A když měl špatného velitele a disciplinovanou jednotku, tak vlastně to bylo jako špatný, jo. Ale jako zároveň vlastně
ty velitelé dávali nějaké další schopnosti těm jednotkám a tak jako, takže vlastně člověk mohl sehnat nějaký artefakt pro toho velitele, rozhodl se, který mu tomu veliteli ho dá, ten pak vylepšuje ty jednotky, který má pod sebou. A vlastně tohle byla ta část vlastně stavění postavy, kterou mám na RPGčkách jako rád, tak tady se vlastně stavěla celá ta armáda. Ta postava se řešila do menších podrobností, ale takhle jako to bylo takový jako více rozměrný a dávalo to pěkné možnosti, jako jak to postavit chytře a líp. Pak tam bylo teda vlastně ten pohyb z vlastního pohledu, kde vlastně jako ten fog of war je tam vlastně opravdu jako dělaný tím, že co ta postava opravdu vidí. Se tam jako nějak automapovalo, a to ale vlastně neví pořádně, kam jde, pokud nemá mapu. Ale mapy vlastně byly udělané ještě taky jako hodně zajímavým způsobem vymyšlený, že mapa většinou jako nevypadala tak, že by jako někde tady jako se odhalil kus té minimapy a někde tam prostě blikal čudlík sem, kam máš dojít. Mapa byla opravdu prostě takový jako papír, pergamen nějaký, prostě, na kterým bylo nakreslený semka, jo, křížkem. A tady bylo nakreslený, tady jsou hory a tady je prostě řeka a tady je prostě věž a tady je město, jo. A buď to, když to byla jako nějaká jako známá mapa, tak to bylo jako jednodušší, ale mohl takhle člověk takovouhle mapu najít třeba jenom jako nějakou lokální a nebylo úplně jasný, jako kde to teda je, ale tam měl být takový jako systém a takový trošku photoshopovitej vrstev, že člověk mohl se prostě podívat na tu svou mapu a přes ní si překrýt tu mapu, kterou našel, a tak si jako různě otáčet a zvětšovat, aby zjistil, jako kam vlastně pasuje. Jako, jo. Takže když si vím, že tady jsou nějaké hory, to by mohly být tyhle hory, aha, tak to ale je úplně jiný měřítko, tak to musím zvětšit tu mapu, ne zmenšit. Jo. Aha, to je úplně jinak, je to takhle. Jo. Jako, jak člověk najde víc těch jako orientačních bodů, jo, tak vlastně je schopný pak jako už tu mapu a pak tam může už se jako nechat přes tu druhou mapu a vidět teda, kde je ta lokace, kam má dojít a tak. No a takhle tam vlastně takovým jako by tahovým trošku systémem jako chodí, protože ta hra měla mít takový poměrně jako realistický měřítko v tom, že opravdu prostě člověk šel třeba 3 dny na sever, jo. A to vlastně bylo třeba jako, já nevím, každý den byl třeba 8 tahů, 8 kroků v nějakým obtížným terénu i míň, jako jo, takže prostě šel, udělal pár kroků, byla noc, mohl prostě jít v noci, nebylo to tak, jak v tom midnightu, ale spíš jako bylo potřeba, jako aby to bylo to pomalý, nebezpečný, aby ti vojáci se vyspali. A takhle prostě jakoby pokračoval krok za krokem a vlastně každý ten krok znamenal přesunout se na ten další jako hex, obrovský hex té krajiny. To znamená, že vlastně jakoby vidím prostě jako nějakou další krajinu, jo, další kus té krajiny. Ta hora, co byla tam dál, co už je trošku blíž a jak jdu, jak prostě je čím dál větší, až teda jako přijdu k jejímu úpatí. Tohle dělat jakýmkoliv v reálném čase by jako smysl nedávalo asi. Takže to bylo takhle vtahový. V realitému se pak odehrávaly ty bitvy, jo, a ke kterým tam jako docházelo samozřejmě. Mezi těma armádama. My jsme tady hodně hrávali Soul Calibur, to už určitě taky někdo říkal. A mě to inspirovalo vlastně k tomu, jako, tak ten, když to jako na první pohled asi jako nebylo vidět, ale vlastně mě ten systém inspiroval k tomu, aby se dala udělat bitva, která bude třeba jakoby dobře hratelná i na konzolích. Ono totiž i to chození z pohledu první postavy se na té konzoli bude dělat hrozně jednoduše, jsem si říkal. Tak proč vlastně ty bitvy neudělat taky tak? A vlastně ty bitvy byly takové jako trošku jako bojovka, ale kde zase nemá člověk tu postavu, ale má tu armádu. A ta armáda má vlastně levý křídlo, střed, pravý křídlo, má nějaký zálohy teda, nějaký to. A vlastně na každém tom křídle, ten boj je sice jako trošku pomalejší než bojovka, ale jako a vlastně člověk ovládá ty křídla 3, takže to je jako více rozměrný a v tomhle ohledu. A tak jak prostě v té bojovce má člověk rychlej útok, pomalej útok, speciální útok jako a takový jako různý prostě komba související se vzdáleností a tak jako, tak vlastně ty jednotlivé armády měly taky několik jako možných příkazů. Jednak mohly jako měnit teda formace, což prostě byl jako taková jako hezká věc, že prostě člověk řekne prostě obraná formace a ty štítary jdou dopředu nebo ti s těma kopíma, jo, pak prostě a řekne střelecká formace, ty se to jako rozestoupí zase a ty střelce prostě, jo.
A takže to byla jako jedna věc měnění formací a druhá věc právě byly pak příkazy, které byly jako tak nějak hezky namapované na ty čudlíky toho kontrolového ovladače. A to byly třeba právě jakoby možnosti jako útoku a buď jako prostě postupovat dopředu, nebo prostě čár, že se rozběhnou dopředu, nebo prostě nějaký pozbuzování, tak stojí jenom bušej do škýtů, prostě provolávají, jako bustujou se morálku vlastně tímhletím a mohli střílet prostě salvama, mohli střílet etvil, mohli prostě mít nějaký obraný pozice a tak. A tohle to právě fungovalo jako hodně jako spolu. Bylo to o tom časování. A například takový to jako pozbuzování, to boostování té morálky a fungovalo tak, že člověk třeba prostě postupoval pomalu dopředu a přitom jako řvali a prostě bušili se do štítu a tak. A teď to dělala ta druhá strana. A oni si tím postupně boostovali morálku, že čím jako díl to jako dělají, tím líp. Ale v okamžiku, kdyby jedna ta strana jako vyrazila do toho boje, jako když se rozběhla, tak to tu druhou jakoby trošku jako přerušilo jim to ten bonus a tak. Takže vlastně to bylo jako o tom jako nechat to jako tak dlouho a pak vlastně přestat těsně předtím, než by přestal ten soupeř. A bylo to takovým jako tom. A nebo, že jo, pak tam byla jako, nebo ještě další účinná věc byla prostě v okamžiku, kdy ten soupeř dá ten povel k útoku, tak dát příkaz k obraně. A opravdu ideálně přesně v tom jako okamžiku nebo jako kolem toho okamžiku nepočkat na to, až se to stane. Takže protože pak vlastně už by to mohlo být jako pozdě, to chvilku jako trvá, než oni jako zajmou ty pozice a tak. Takže vlastně jakoby v okamžiku, kdy se ty jezdci třeba rozjedou, tak v tom okamžiku už prostě dávat ty kopí takhle, jo. A zase tam nedávat dřív, že tam dá člověk jako takhle dřív jako a tak jezdci možná se jako nerozjedou a zase ještě tam bude dlouho stát v té obrané pozici, tak on třeba dá příkaz střelcům, aby to jako, jo, že tam byly takovýhle jako vztahy. To samé vlastně s těma střelcema, na ty vlastně nejlepší byla prostě střelecká obrana, to znamená, že kdo má štít, tak štít, ostatní se jako nějak kryjou a tak jako. Zase ideálně v okamžiku, kdy ten by dával příkaz k tomu, k té střelbě, tak v tom okamžiku prostě jako vytáhnou ty štíty, jako jo, protože když to člověk dá pozdě, zase oni než jako se do té pozice dostanou, udělají to, tak už některý šipy zasáhnou a když to dělá moc brzo, tak postavě tam tak jako stojí a tak jako čekají a klesá jim morálka. Pak už taky jim klesá ta pozornost, jako co, jo, jako co se děje, takže vlastně nejúčinnější je to prostě odhadnout správně ten moment, kdy ten soupeř dá ten příkaz tomu útoku. Do toho jsou tam různé jako zvláštní schopnosti, boostování morálky jako, a jako ty efekty vlastně těch jako velitelů, který se postupně taky nabíjí různýma způsobama a tak, jako těch artefaktů. Ale jako ten... A ten princip teda byl, že člověk ovládá ty tři křídla, na všech třech se snaží prostě jako odhadovat, jako co bude vhodný jako udělat. Má tu armádu většinou postavenou s nějakou myšlenkou, jo, a vlastně ten pak reaguje ještě na to, jak je postavená ta soupeřová armáda. Ideální je, když se podaří na nějakým tom křídle prorazit, tak vlastně pak zaútočit z boku je jako vždycky dobrý a ono to vlastně ta bitva jako většinou končí tím, že klesne ta morálka jedné té strany a ta strana se dá prostě na útěk, jako jo. Což jednak odpovídá tomu, jak ty bitvy jako fungovaly a jednak prostě jsem jako taky nechtěl, aby jako ten hráč od ty jednotky přišel. Takže oni pak jako nějakou dobu se jako museli regenerovat, léčit nebo obnovovat tu morálku. S tou morálkou je tam ještě jedna zajímavá jako věc. A já jsem tam měl jako systém takový jako vymyšlený šíření informací, že v té krajině se prostě, když se něco stalo, tak se to prostě tou zemí jako, protože člověk jako neměl tu mapu, na kterou by se kouknul a zjistil, co se děje tady. Člověk někde šel, ale ty informace, kromě teda jakých jako možností jako přímých, jako že třeba prostě někde jako komunikovali s polky veletele pomocí nějakých magických prostředků nebo nějakýma holubama nebo tak, tak ty informace se jako přirozeně šířily tou zemí. Takže když se někde něco stalo, tak se to ta armáda dřív nebo později dozvěděla. Takže když ta armáda jako tvoje jako krutě prostě někde jako porazila nějakou nepřátelskou armádu, tak se to jako doslechli ty nepřátelé a už měli trošku nalomenou tu morálku. A zase naopak, když člověk prostě šel a bylo to tam v té jedné kampani a mezi tím prostě šel na nějakou prostě na nějaký jako zoufalý tažení a mezi tím prostě někdo dobýval jeho zemi a dobýval ty města jako jeho a tak jo, a tak vlastně i ty špatné zprávy se jako šířily a bylo potřeba jako jít rychle, aby než se to těm vojákům jako donese, jako co se tam děje. Nebo tak, jako jo, že prostě to jako podlamovalo za tu morálku.
takovýhle prostě věcí tam pár jako a bylo, a jak ty mechanismy jako fungujou. A mělo to být vlastně zase poměrně jako originální, což jako možná není úplně dobré. Já si myslím, že je škoda, jak jsem říkal, že to byla taková blbá doba, že nebyl tehdy ten Kickstarter a tak, jako jo. A já o tom teďka povídám možná trošku zmateně, tehdy jsem to dokázal mnohem jako přesvědčivě. A ty věci prostě zněly dobře. A na věci, které znějí dobře, Kickstarter. Jako, rozhodně zněly dobře prostě tomu týmu, který prostě na tom pracoval. A jako prostě bylo to, měl to být jako zajímavý projekt, no. A taky byl jako zase, jak jsem už říkal, jako už jsem měl v té době zkušenosti, jak ten projekt udělat tak, aby jsme ho dokázali udělat. A když prostě mluvím o tom, že člověk jde 3 dny na sever, tak to jako nejde prostě modelovat takhle do detailu jako krajinu. A my jsme vymysleli tehdy editor krajiny, kde se ta mapa editovala tak, jak by se editovala třeba v těch Heroes of Might and Magic, kde člověk může udělat prostě velkou mapu, že jo? Akorát byla teda po hexech. Byl trošku jako mocnější ten editor. Ale tam si člověk prostě zvolil ten hex, nebo nakreslil tady ty hexy, mají prostě tenhle ten terén, tady prostě bude les a takhle prostě tím toolem jako namaloval ten les a ten les tam prostě objevil okamžitě. Protože tady budou kopce, tam se vymodelovali nějaký pěkný kopce. Pak mohl takhle celou kus té krajiny zvednout, aby ty kopce prostě opravdu jako ještě měly jako vyšší jako nadmořskou výšku. Jo, mohl tam říct, tady bude prostě klif a útes, jo, takže tam prostě tady se nebude dát jít, jako jo. A tady jezero, tady vesnice. A už v tom demo to myslím vypadalo celkem pěkně. A myslím, že by to vypadalo ještě jako podstatně líp, že člověk prostě mohl opravdu, protože tam o ty detaily nešlo. Člověk prostě udělal krok a prostě přešel o kilometr dál. Ale v tom jako velkým měřítku ta krajina mohla vypadat fakt jako pěkně. A měli jsme tam tedy jako šikovný grafiky, programátory, na nějaký, který vlastně jako ty algoritmy toho generování krajiny zvládali jako pěkně. A díky tomu, vlastně, kdyby se ta mapa editovala tak, jak se edituje v těch Heroesech, to znamená opravdu jakoby designově, a ne, že člověk musí sázet každý stromeček, a tak bychom byli schopni udělat právě i ty epické kampaně. Jo? Takže by se vlastně, jako, že udělat tu hru, hlavní na ní bylo udělat ten jako systém, udělat ty jako jednotky a tak, jako, protože tam teda bylo zase docela dost práce a v různých animacích a tak. A pak ty vlastní příběhy už z toho sestavovat byla ta prostě opravdu jako level designová práce. K tomu jako epickému boji, epickým armádám a té krajině bylo potřeba vymyslet nějaký jako přiměřeně epický příběh. Já jsem tehdy vlastně vymyslel ty příběhy 4 nebo 5 s různými postavami, s různými jako kulturními archetypy a z různých dob. Ale ve skutečnosti se jakoby pak spojili, oni byli propojeni takovým jako zvláštním způsobem. A jo, zase tam bylo nějaký trošku jako hrátky s časem, ale tentokrát hlavně jako v tom, že vlastně ta postava a třeba ta první kampaň, kterou hráč začínal, byla vlastně jedna z těch posledních jako časově, takže na nějaký věci, na který on narazil, ten hlavní hrdina, byly vysvětlený v nějaký ty jako další kampani, která se odehrávala předtím. A vlastně všechno to bylo udělané na základě nějakých jako poměrně silných archetypů. Ten první, a to jsme měli jako krycí jméno rytíř pro něj, tak to byl prostě mladý rytíř, který díky zradě přijde o svou zemi, kterou obsadí jako nepřátelé, a on teda zdrhá odsaď, prchá s pár jednotkama věrnýma a pak vlastně se pohybuje někde. Jak už tak bývá jako zvykem v některých hrách, a to jsem se taky chtěl držet toho, že ta země byla trošku jakoby taková alternativní naše země, takže aby člověk věděl, že na severu jsou prostě nějaký jako Severani, který trošku připomínají Vikingy, a pak je tam něco jako Anglie a tak, jako nebyla to přímo naše země, ale jako takhle jako inspirovaná, a on právě tam s těma Severanama pak nakonec jako se dostane i do té jako Anglie a tam prostě něco řeší, nakonec se vlastně poskládá jako armádu z různých částí a vrací se zpátky jako do té svý země, vící je zpátky. A přitom ještě tam taky získal nějaký poměrně mocný artefakt v té Anglii někde,
a to pak hraje nějakou další roli ještě jinde. Tohle byl takový jako klasický fantasy archetyp prostě. Pak jsem tam měl archetyp, to byl taky podle nějaký knížky Dcera Impéria, to se mi hrozně líbilo, ten jako tam setup. A to jsem měl o tom, že to krycí jméno bylo kondotiérka, teda tady nájemná jako vojevůdkyně, ale začíná jako dcera nějakého kupce někde z něčeho jako Itálie, takový středomořskýho. A on se dostane jako do dluhu a řeší to tak, že tu svou dceru provdá za nějakého východního šlechtice. Takže ona cestuje jako někam, ne, ještě teda předtím vlastně jako v tom příběhu jako cestuje někam daleko na východ, kde vlastně si má vzít a nějaký takový jako japonského stylu jako šlechtic. A začíná to tím, že vlastně jako narazí na armádu, teda na jeho vojáky, protože on jel naproti a tu jeho armádu jako rozprášili, pobili a jeho zabili. A byla tam prostě nějaká jednotka nějakých samurajů, prostě, kteří jsou úplně ztracení, protože neuchránili svého pána a jediný, co si přejí, je prostě zemřít, ale nemá jim kdo prostě povolit, jako, aby zemřeli. No a chtějí to po ní vlastně. Jako, a ona tam jede právě s nějakou ještě svou jednotkou, jako se svýma lidma. A nakonec se dohodnou, že když jí budou prostě rok věrně sloužit, tak pak teda se můžou zabít. No a pak teda jako má vlastně tu armádu sestavenou z části z těch jako východních jednotek a z části z těch svých jako středomorských. Chvilku první, asi dvě mise tam jako řeší něco kolem toho svého panství na tom a v tom Japonsku, ale nebo na Japonsku spíš prostě v takový nějaký jako kombinaci těch asijských kultur, ale tam dlouho nevydrží, protože jako neznaje ty místní jako zvyky a tak prostě se znepřátelí postupně jako všechny. A pak vlastně má asi velkou poměr armádu a nemá už prostě pak žádné panství a tak vlastně jakoby a putuje jako námezná teda jako žoldačka a zapojuje se právě do nějakých dalších příběhů a vlastně který nějak souvisí pak ještě tam byly ještě nějaký jako další ploty, že to celý nějak jako ještě vyvrcholilo a mimo jiné se dostala i do něčeho, jako je Egypt, kde bylo takové zajímavé zřízení, tam byla prostě nekrokracie, kde vlastně ty šlechtici zase pomocí nějakého prostě mocného artefaktu se neustále jako udržovali prostě po životě, při životě, takže tam vládli v prostě několik generací, ty nemrtví, ale jako, jo, tak nějak to bylo tam jako normální. A ona se vlastně v jednom okamžiku potká s tím, vlastně stojí chvilku proti tomu hrdinovi z té první kampaně, myslím, že on tak porolnou vlastně. A pak ta třetí vlastně kampaně byla za nějaký, která byla úplně jako nesouvisející a pak se jako ukáže taky, že je prostě propojená právě skrz ty artefakty za nějakého takového velitele z klanu, jako někde z nějakého Skotska nebo něco takového. A to se odhrává mnohem dřív, čelí nájezdu něčeho jako je Římský impérium zase. A tam vlastně on sjednocuje nějaký ty klany, aby se prostě dokázali postavit té pochodující síle organizované. A ta poslední byla právě za nějakého vojáka tady tohohle Římského impéria, ale z druhé strany někde na východě, kde on je poslaný do nějaký okrajové provincie. Tam se pak chystá nějaký obrovský útok prostě z východu a to bylo vlastně inspirovaný 300, který myslím byl natočený ten film a tak a vlastně celá ta kampaně o tom udržet tam nějaký jako průsmyk a vždycky v době, kdy je klid, tak vlastně sehnat další jako posily, prostě vyjednávat a tak jako jo. A nakonec vlastně teda i jako nakonec po udržení toho průsmyku tam i vtrhnout prostě na to nepřátelské území a tam prostě zneškodnit tu hrozbu. A tam právě to bylo celý propojený těma jako čtyřma artefaktama. Každá z těch postav získala během té kampaně nějaký artefakt. Byl hodně mocný. Třeba tenhle ten voják právě pak se dostane i do toho Egypta a tam právě ten jeho artefakt je ten kalich, který umožňuje oživovat ty nemrtvé. Takže on celý jako on způsobí to, že tam je fakt vlastně v pokročilém věku ta nekrokracie. A vlastně na základě vlastnictví těchto jako artefaktů pak jako fungovala ta pátá kampaň, byla vymyšlená, že všechny tyhle ty čtyři postavy se dostanou někde a do nějaké doby úplně před začátkem času, nebo jak tomu říkají, nebo
kde vlastně se bojuje o osud vůbec toho světa, jestli prostě s nějakýma démonickýma hordama. A tam právě nějaký tu božstvo, který je tam prostě jako přivede. Oni mají ty svoje artefakty mocný, takže nějaké jako schopnosti jako oživovací a prostě bojový a tak. A člověk vlastně si z nich udělá, tak jak měl vždycky jako v každý toho jednoho velitele a až tři podvelitele, tak tady vlastně si zvolí jednoho z těch čtyř, který bude ten hlavní velitel a ti tři pak jsou ti jeho podvelitele, což určitě nějak jako ty schopnosti té armády a odehraje se vlastně tu poslední kampaň proti nějakým demonickým hordám, a kde vlastně už má od začátku ty jako mocné postavy. A no a jo, ještě to pak mělo jako končit tím, že takovým jako outrem, že a každá ta postava ten svůj artefakt umístí jako schová na nějakým místě, protože si pamatujou, kde ho vlastně našli. Tako, jo. Takže aby ho tam pak mohli jako v budoucnosti najít, tak ho prostě jako a dají tam, kam patří. No. A protože hold prostě čas musí sedět jo, nakonec. Tohle mě taky hodně bavilo vlastně nad tím přemýšlet, dělat to, ale musím říct, že teda to nebyl projekt, kterýmu bych věřil, že se stane. Už vlastně od toho v okamžiku výběru jsem říkal, aha, my jsme vybrali tohle. Ale tak jsem jako nějak doufal, že to vlastně jako, že to se nějak jako zafinancuje jako, a že se to jako zvládne, ale a ta idea, nebo prostě Pavlíček, oni proto hledali vydavatele tím starým způsobem, který už se nedělal tehdy. Tehdy už to opravdu nefungovalo tak, že by prostě jako, a, jako se chodilo za vydavatelem a jako říkalo se tady prostě potřebujeme peníze na tuhle hru. A tohle přesně oni jako udělali teda. A takže vlastně, když jsme jako věděli, jak to jako se prodává ten projekt a tak, tak a vlastně už jako nikdo moc nevěděl tomu, že se jako prodá. Jo. Takže v té době už třeba já jsem jako, my jsme měli vlastně to nakladatelství už založený, jo, takže jsem jako, sice mě to bavilo, ale už jsem jako teda fakt nepočítal s tím, že tohle to bude můj jako příští jako biznis nebo příští jako práce. Takže prostě jsme pak jenom jako, až to teda jako začali prodávat, tak jsme jenom počkali, až přijdou na to, že neprodají a já jsem teda definitivně z Altaru odešel. Protože v té době už se v Altaru už vlastně byla taková jako podmnožená tým vlastně Bohemky a začal se tam jako prakticky výhradně s nějakým jako drobnýma jako a výstřelkama jinam se tam dělalo vlastně na armě, což jako já uznávám, že jako hrozně úspěšná, fajn hra, ale ne pro mě a rozhodně ne pro mě jako designéra. A jednak mě prostě ta realistický boj jako moc jako nebaví takhle. A takže jsem si proto hledal nějaký zkratky, jak to udělat jako jinak, což tady jako na tom prostor nebyl. Vlastně a ta role designéra tady byla hlavně o tom, jak jako to přiblížit co nejvíc realitě. Fakt jsou nějaký jako příběhy a tak, ale jako ten vlastní herní design mě jako nějak jako nelákal, takže vlastně jsem v tomto okamžiku se definitivně jako rozloučil s Altarem, nebo respektive s tím týmem. Mrzelo mě to kvůli těm lidem. Jako já jsem ty lidi měl hrozně rád, s kterými jsem dělal. Mě hrozně bavila ta týmová práce na tom, jako v tom, že zvláště jako v těch začátcích to bylo takové, jako že opravdu každý se snažil do toho dát to nejlepší svoje. A jako myslím si, že na těch projektech, že ta jejich jako taková dlouhodobá obliba jako těch fanoušků skalních, že jako je daná i tím, že prostě je to v tom jako vidět, jo, ta snaha, že jsme do toho dávali fakt jako kus sebe, jo, do těch her. Ale prostě v té době navíc, jako říkám, se nám rozbíhaly docela pěkně ty deskovky a taky sam jsem si uvědomil jednu poměrně jako zásadní věc, že to, co funguje prostě v malým týmu, a jako nefunguje tak dobře už v tom velkým a to je vlastně, to už vlastně nějakou dobu, jako jsem tam jako cítil, že dokud nás bylo málo, tak jsme mohli sdílet ten sen. Jo? Prostě na těch prvních projektech jsme se zhodli. Vlastně nabrali jsme k tomu lidi, kterým se to taky líbilo. A vlastně jako mohli jsme si to udělat jako po svým. A všechny to jako mohlo bavit a všichni prostě mohli mít pocit, že dělají prostě něco jako
a velkýho, a nebo jako něco dobrýho. A když to pak neuspělo, tak pořád jako ta práce jako a ta hodnota v tom jako je. Ale když už má člověk prostě potom velký tým, tak už vlastně jako zhodnout se na jednom projektu není tak jako jednoduchý. A nutně tam prostě budou lidi, kteří to dělají už hlavně jako práci. A já jak jsem vždycky jakoby, se snažil jít nějakýma prostě neprošlapanýma cestama a dělat něco, co ostatní nedělají a tak, tak vlastně jakoby, jsem moc nebral v potaz to komerční hledisko. Ale jako vědomě. A dokud prostě se na tom zhodneme, tak je to fajn. Ale v okamžiku, kdy už je tam spousta lidí a jako musí jako dostat zaplaceno, a možná by bylo efektivnější dělat něco, co je jako prověřený a o čem se ví, že bude fungovat, třeba armu, tak vlastně jako snažit se do toho prosazovat nějaký jako svůj sen, svůj projekt, jako mi nezní jako fér. Jo? Vlastně něco jiného je prostě žít si svůj sen a něco jiného je vláčet za sebou prostě lidi. Jako, jo? A tohle právě fungovalo mnohem líp u těch deskovek. Já jsem si jako, že tu deskovku člověk dělá přece jenom aspoň jako do nějaký míry nebo do nějaký fáze, může dělat sám a může to dělat takovým způsobem, aby mě to bavilo, jak ten proces, tak ten výsledek. A když se pak jako ukáže, že to nemá ten potenciál, tak hoď jsem jako jenom já strávil nějaký čas děláním něčeho, co mě baví a nikoho jsem jako, nikdo kvůli mě jako nepřišel oplat nebo něco takového. Taky jsem tehdy jako zjistil, že mě hrozně baví ta komunita kolem těch deskovek. Že vlastně, když jsem objevil tehdy, já nevím, Board Game Geek, což jako fórum, tehdy bylo takový jako pro mě prozření, takým, co jsem měl pocit, že jako v těch fórech o těch videohrách se ty lidi spíš jako hádají a jsou tam takový jako trolové a tak, tak hrozně překvapený, jak nějak jako kultivovaný a jak do toho prostě vidí ty lidi, a co se baví o těch deskovkách. No, dneska už to asi tak jako není úplně ono, ale jak to bývalo tehdy, ale nebo to bylo jenom takový jako... My jsme byli tehdy na dvou výstavách po sobě, na ECTS a v SNU na veletrhu deskovek. A zatímco tam prostě byl takový, ty veletrhy už tehdy jako umíraly, tady tyhle ty velký jako poměrně, a bylo to takový divný, hodně jako biznisový, takový jako, jo, a teď jsem prostě chodil po tom SNu a díval se tam, jak ty lidi prostě a si tam, ty návštěvníci tam prostě sedí a hrají ty deskovky a baví se o nich a ty nadšený lidi jim to prostě vysvětlují. Jsem říkal, tyjo, já možná jako chci dělat spíš hry tady pro tyhle lidi, jako jo, těm jako rozumím a jako cítím se jako by podobná krevní skupina, herní skupina, tak se platí, a jako čím dál víc mě prostě lákalo ten tehdy vlastně jakoby menší ještě jako obor těch deskovek, on je menší, ale jako roste taky samozřejmě, taky se tam objevují velký hráči, ale tehdy tam něco jako Electronic Arts nebo tak ještě nebylo. A prostě jsem tak nějak jako postupně vlastně přešel na ty deskovky. Ale přitom jsem si pořád jako pro radost občas něco programoval, nějaký hlíčky nebo tak, protože mě to vždycky bavilo obojí. Zatímco co jsem tady povídal o těch videohrách, tak jsem zároveň s tím pořád někde dělal nějaký deskovky. Jo. Takže mě se to vždycky jako prolínalo akorát v tom, že co je hlavní jako hlavní práce a co je jako koníček. Takže já jsem nikdy nepřestal dělat ani jedno vlastně pořádně. No a tím jsem vlastně jako, to pak je vlastně taková jako další jako fáze, jako co se týče těch her. Chvilku vlastně byla jenom jako deskovková, ale ne dlouho, protože my jsme poměrně brzy založili digitální vlastně a pobočku nebo digitální tým a uvnitř jako to našeho nakladatelství Czech Games Editions, CGE, a začali jsme dělat implementace těch našich deskovek na mobilní zařízení. A což samozřejmě tak nějak jako přirozeně padlo na mě, s kým jako má zkušenosti, ale třeba na další prostě třeba a Dan Musil prostě, s kým se znám právě z práce v Altaru. A
pak se k nám přidal Rumun, Finder, takže vlastně tak, jako ty lidi jako, jsou prostě jako zpátky a děláme ty mobilní deskovky nebo třeba Steamový a tak jako. A vlastně dáváme do toho zase jako trošku víc, jako vždycky, protože oni ty implementace deskovek jsou často bývaly, když jsme začínali, tak většina z nich byla jako naprosto základních. Tak teda člověk si může zahrát tu hru, možná je tam nějaký téměř nefunkční multiplayer, protože neseženu hráče, a je tam nějaký AIčko, proti kterému můžu hrát, ale to je jako všechno, takže já si tu deskovku jako stáhnu, koupím na ten a jsou na rozdíl od většiny mobilních her bývají placený. A teď si prostě teda, protože třeba znám jako ze stolu, tak si jako nastavím to nejtěžší AIčko a zahraju si a vyhraju tu hru. A teď jako co dál jako s tou apkou, jo? Tak jsem tady, můžu se zahrát znova, ještě jako zábavná ještě párkrát, ale jako ta challenge tam vlastně není a nějaký progres tam není a nic tam vlastně jako, co s tou hrou vlastně mám dělat. Možná bych mohl zkusit ten multiplayer a do toho se mi moc nechce, to se radši zahraju na stole. A tohle jsme jako nechtěli, jo. Takže my když jsme začali dělat toho Galaxy Trackrát jako první hru, to je moje vlastně deskovka, to je taková jako srdcovka, protože tím vlastně, to byla první hra vydaná tím naším vydavatelstvím. Vlastně ještě my jsme se seznámili v tom vydavatelství při práci na True the Ages, ale to ještě to nakladatelství neexistovalo. A vlastně to True the Ages, to je teda civilizační jako strategická hra, a to pak bylo vydané nějakým americkým vydavatelem. A my jsme založili potom vlastně to Czech Games Edition a první hra, kterou jsme udělali, byl právě ten Galaxy Tracker, což je taková hra s real-timeovýma prvkama, kde vlastně si staví lidi svou kosmickou loď a z takových dílků, ale dělají to prostě v reálném čase. Jako jo, jak rychle dokážou, tak to prostě staví a snaží se v té rychlosti neudělat jako chybu a snaží se je postavit co nejlíp, když podle toho, jaký dílky najdou. A pak je tam taková druhá fáze, ve které s tou lodí letí a skrz nějaký spoustu nebezpečí a prostě buď jim rozstřílí meteory nebo je prostě obsadí piráti nebo něco takového a nebo teda jako občas prostě vydělají nějaký peníze a tak. A o tom ta hra vlastně je a to se nám zdálo vhodný jako pro tu první implementaci kvůli těm real-timeovým prvkům, který byly tak trošku vlastně jako počítačový a byly vlastně v těch deskovkách dost neobvyklý. Ale právě jak jsem říkal, aby to nebylo jenom takhle, jak jsme to udělali ještě jednak prostě obsáhlou kampaň, kde člověk vlastně si buduje toho kariéru toho vesmírného trakra, tedy prostě, který vozí někde nějaký jako zboží. Ve skutečnosti taková drobnost. To zboží je ta loď samotná. Ona ta loď je taky postavená z kanalizačních trubek a ta společnost, která je najímá, staví kanalizační systémy v vzdálených jako systémech vězných. Takže ten si pronajme ty komponenty, ze kterých postaví tu kosmickou loď a s nima se snaží doletět a prostě tam je jako vyložit, vlastně vrátit ty společnosti, aby z nich postavila ty kanály. Ale nebo prostě vodovodní potrubí a tak. Takže to je taková trošku jako crazy a i ta kampaň je vlastně taková hodně jako přitažená za vlasy, ale je tam spousta takových milých postaviček, jo, a kvěstí kolegy to mají rádi. Tak jako já jsem si hrozně užil to dělat jako zase po dlouhý době. A, takže to byla jako, říkám, zábavná práce, stála za to. A dokonce tam je i kousek cestování časem. Musí. kterým se vysvětluje vznik deskovky Galaxy Tracker v naší době. A to je spousta achievementů a tak. Prostě člověk si s tím jako může. Jako, a je tam multiplayer taky, tak jsme vymysleli úplně nový jako herní mod tahovej, což je zajímavý, že jsme tak dělali kvůli tomu, že to je real-timeový. A nakonec, aby se líp našli hráči, tak jsme udělali ještě ten tahovej mod, jako, který se dá hrát asynchronně. No a vlastně po té, co jsme udělali tohleto, pak jsme tomu ještě udělali nějaké rozšíření v průběhu, tak jsme dlouho věděli, že chceme udělat to jako vlajkovou naši jako hru True the Ages, tehdy vlajkovou, která vlastně nebyla úplně jako naše, ale v té době se mi podařilo i získat jako práva zpátky na tu deskovku, aby CD teda slavně mohlo vydat vylepšenou, hezčí a funkčnější, s lepší podporou a tak jako. Takže jsme vydali zároveň vlastně, udělali jsme novou grafiku jak pro tu deskovku, tak pro tu videoherní verzi, nakonec nevyšli úplně zároveň, ale skoro.
A to je naše jako poslední jako vydaná hra v tom digitlu. Funguje moc hezky, jako vznikla kolem toho komunita velká, poměrně internetová, že jsou prostě třeba, že která pořádá turnaje prostě pro 1000 hráčů a tak jako jo, výroční, tak zrovna pár měsíců jsem jeden skončil. A jako zůstává to živý, takže to dále jako podporujeme a rádi si to sami zahrajeme. Myslím si, že jsme se snažili udělat opravdu jako dobře právě, protože to sami hrajeme, ty implementace, tak aby to jako fungovalo fakt hezky a příjemně se to hrálo, i když je to vlastně poměrně jako rozsáhlá velká hra, i na mobilu to jde. A jsme ho zase udělali i rozšíření. No a mezi tím se stala jako jedna věc, kterou jako jsem nečekal. Jo. A já, který celý život prostě dělám hry pro geeky, a tak se mi podařilo prostě udělat hru prostě pro širokou veřejnost, prostě, která funguje úplně super. A jako neplánoval jsem. Já jsem jako v životě vlastně nikdy nic jako pořádně neplánoval. Jo. Já jsem prostě dělal, jako, co mě bavilo. A když to bylo úspěšný, tak prostě z toho byl jako pak biznis. A když to bylo neúspěšný, tak jsem pořád dělal, co mě bavilo, a třeba něco jiného. Jako, jo. A tady je vlastně ta hra krycí jména, Codenames. A tu jsem taky udělal prostě jako všechny ostatní pro svoje kamarády, protože já mám rád hodně široký jako spektrum her, od party her až prostě po nějaký jako hardcore strategie. A tak jsem měl chuť prostě udělat takovou nějakou asociační hru. A ona jako vystřelila nějakým jako způsobem, který nikdo nečekal. A vlastně je to jako řádově prostě nejúspěšnější projekt, co mám. Několik řádů asi dokonce bych řekl. Takže teď vlastně v tom digitlu děláme implementaci, už několik let teda, docela dost let, děláme implementaci těch krycích jmen. Ona už teda v češtině vyšla a teď snad vyjde i v angličtině, protože jsme už snad dost posílili jako infrastrukturu, servery a tak. Ona to poměrně jako náročný na spoustu jako věcí a se to nezdá, takže jako to vyjde snad letos i v té angličtině. A to je prostě, i když prostě jako vlastně jsem dělal poměrně jako velký hry, tak tohle je asi jako nejnáročnější projekt, co jsem jako dělal. Protože udělat prostě dobře takovouhle hru jako mobilní, když je to vlastně jednoduchá jako hra, která má fungovat hlavně na party, nebo tak, udělat kolem toho vlastně jakoby opravdu mobilní hru, to znamená, aby tam bylo nějaký jako, aby tam bylo pořád co dělat, aby to ty lidi jako nějakou dobu jako udrželo. Ona vypadá, jako by to byla free-to-play hra, ale není. Já totiž mám takový vztah k těm free-to-play hrám. Mně to fascinuje, mě to přijde hrozně zajímavý. Mně přijde hrozně zajímavý vlastně jako ten problém, jak to udělat, aby to ty hráče udrželo, aby prostě, aby tam jako byli jako ochotní zůstat, aby tam třeba platili ty věci a tak, ale nechci to dělat, protože ve skutečnosti je to takový jako zlý. Jo? Vlastně to znamená, že člověk potřebuje jako exploitnout tu, zneužít vlastně tu slabost toho hráče a prostě v tu nejsprávnější chvíli prostě mu nabídnout ten nákup a prostě přesvědčit, že teď vlastně jako, teď se mu to ale fakt jako vyplatí. A navíc prostě k tomu člověk potřebuje jakoby, nebo ne, má prostě takovou nefér výhodu těch dat prostě, těch statického sbírání dat jako a vlastně, že jako dokáže pak velmi dobře na to cítit. Prostě to jako nechci dělat, jako, jo? Prostě za to mi to zase nestojí. Ale ty mechanismy mě baví. Ono to free to play ve snaze prostě ty hráče zaujmout přineslo spoustu jako zajímavých mechanismů. Takže my jsme to udělali jako, což bylo asi další úplně blbý rozhodnutí, ale stojíme si za ním. Jsme to udělali jako, že ta hra je jako placená, ale funguje trošku právě tím, že ten hráč neustále něco jako objevuje, jako každou chvíli jak kousek od něčeho, aby něco získal dalšího, prostě sbírá tam nějaké věci, vylepšuje si toho svého agenta a odemyká další herní módy a tak, takže vlastně funguje trošku jako free to play. A což zvědavě, jak teda uspěje ve světě. V Česku se nám to podařilo, máme tam fakt hráče, který hrají už jako ten rok a půl, nebo jak dlouho je to venku a furt ještě hrají. Zaplatili na to na začátku 25 korun, takže to není jako opravdu biznesový model, ale jsem rád, že se nám to podařilo udělat tak. Navíc jsem hrozně rád, to je jako už u té deskovky, jsem byl rád, že to je hra, která opravdu je i pro nehráče, takže třeba i třeba moje mamka, která není jako hráč, a, nebo tak se ji jako naučila, zvlášť v době covidu jsme ji hráli online, jsme tedy udělali online implementaci zadarmo jen tak jako. A já jsem jim pak ukázal tu apku a vůbec jsem jako netušil, že jako bude hrát, protože ona nikdy žádnou mobilní hru nehrála, jí 75.
ale teď prostě patří k jako našim jako skalním hráčům a tak našla si tu cestu, jak to ještě jako jednak prostě, když mi zavolá, že tam je nějaký problém v té hře, ze začátku jsem jako snažil vysvětlit, že to vlastně problém není, ale teď už to tak neberu, protože už ty hry rozumí jako dost dobře, aby opravdu problém dokázala najít, odhalit. A jednak se tam našla komunitu prostě kamarádů, kamarádek, s kterýma hraje. Každý večer prostě jednu hru se zahrají jako přátelskou, a který v životě neviděla, jako v reálném světě. A prostě jako jak jsem netušil, že prostě můžu udělat hru pro takovouhle cílovou skupinu, jako jo, nehráčskou. Takže tohle je jako taky hrozně fajn. Teď jako s napětím čekáme, jak to bude fungovat jako ve světě, jo. A se nám to ty servery teda udrží, doufám, že jo. A takže to je vlastně teďka aktuální stav a vlastně tady v tomhletom, v těch digitálních implementacích, tak nějak jako spojuju ty svoje dva zájmy, které se celou dobu tak nějak jako proplítaly a pomáhaly si navzájem, tak vlastně se spojují jako do jednoho a to je vlastně ta mobilní nebo počítačová verze těch deskovek. A ještě postupně takhle vyzbíráváš staré altaráky a zaměstnáváš je v CG? No tak takhle přímo bych to neřekl, ale prostě je to fajn. Jo? Tak já bych ti rád poděkoval za to, že jsi udělal čas a povyprávěl o své kariéře a o tom, co chystáte dál. No a já musím poděkovat jako vám jako Vision, protože hele, jako jednak jsem jako hrozně rád, že vlastně ta naše hra, i když vlastně nikdy nevyšla, tak dala jako jméno takovýmhle úžasnému webu a vlastně jsem rád, že někdo tady tyhle ty věci mapuje, protože jinak ta paměť jako přestává sloužit. A upadlo by to úplně v zapomnění, takže fakt jako myslím, že děláte skvělou práci. Díky.